Hejtman Středočeského kraje Josef Řihák se v pondělí 7. dubna roku 2014 sešel s příbramskými baráčníky, aby s nimi sepsal smlouvu o grantech na jejich činnost, mimo jiné i na obnovení Staročeských májů na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v našem městě. Tak já jsem rád, že jsme se domluvili s baráčníky, že uděláme nebo znovu obnovíme příbramskou tradici májovou veselici na 1. máje na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Příbramský baráčníci si požádali v Praze na krajském úřadě o grant a já jsem s nimi dneska sepsal smlouvu, protože rada tyto granty schválili. Schválili jsme 3 granty, jak pro baráčníky na Březových horách, tak na Škrňově, ale i pro celou župu z okolí. Tak uvidíme, jakým způsobem se nám tato oslava, která je jeden z částí těchto grantů, jak se nám povede, jinak samozřejmě ty peníze jsou určené na dodržování tradic a oslavu svátků a historie a češtví jako takového. A já si myslím, že ve stávající době určitě bychom si měli připomínat historii, to, že jsme Češi a odkud pocházíme, že tady máme tradice, na které můžeme dobře navazovat. Rada Středočeského kraje na jednání v pondělí 7. dubna schválila také poskytnutí finančních prostředků Hornickému muzeu Příbram na nákup unikátního vzorku stříbra z příbramských uranových dolů. Ano, je tomu tak. Já jsem byl informován panem doktorem Welflem, ale i jinými lidmi o tom, že v Německu se objevil velký kus rudy, stříbrné rudy, která pochází z našich dolů. Je to údajně největší kus stříbrné rudy v Evropě. A já si myslím, že pro Příbram je to obrovský historický zážitek, pokud by se nám povedlo tuto unikátní historickou věc přivést k nám do Příbramy. A proto jsme to projednávali dneska na krajské radě a peníze, za které jsme domluveni podle znaleckého posudku, že koupíme toto naše historické stříbro, tak jsme schválili na radě a pověříme teď muzeum, aby v Německu nakoupilo tuto stříbrnou rudu a vrátilo ji tam, kam patří, to znamená do našeho krásného hornického města. Já se osobně nesmírně na to těším. Chtěl bych poděkovat celé krajské radě za to, že ten návrh, který jsem předložil, podpořila, protože pro nás, pro Příbramáky, je to tak důležité, jako třeba pro kutnohorskou radnici, například iluminace.